vlak číslo 77 38 linky S-75 společnosti České dráhy ze směru Rakovník. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 6 minut přijel na kolej 5. východní část. Stanice Bero. Osobní vlak číslo 88 32 linky S7 společnosti České dráhy ze směru Praha i nádraží. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 10 minut přijel na 7. kole. Vlak se jistě končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 77 38 linky S75 společnosti České dráhy ze směru Rakovník. Pravidelný příjezd ve 12 hodin 6 minut přijde na kolej 5. východní část.